Ahoj, děti. Probíráme stranu nadepsanou i dvě a pouštíme se do třetího cvičení. Jaké je zde zadání? Ano, jednoduché. Přečti a napiš. Hm, ale číst budeme takhle dlouhý text. To bych chtělo připravit. Tak dáme to nulou a budeme číst společně. Nadechněte se táta myje hrníček a talíř. Výborně. Další věta. Zase se nadechněte. Myje i mísy. Čteme společně. Nádech. Máma myje Ota o je malý. Nádech, je to další věta. Tom se mije sám. A pozor. Společně, stále čteme společně. Umí si mít ruce i pusu. Výborně. Tak, připraveno. Přerušte video. Ještě jednou přečtěte celý článek a vyřešte tady. Dvě úlohy napsaní. Přerušte video a zase se vraťte. Výborně, šikovný. Tak, čteme ještě jednou společně celý článek. Táta mi je hrníček a talíř. Konec věty vydechneme. Znova se na začátku nadechneme. Mije i mísi. Nádech. Máma mije otu. Ota je malý. Tom se mije sám. umí si mít ruce i pusu. Článek jsme ještě jednou přečetli, no a teď tady ty úlohy na psaní. Tak je zde obrázek, někdo zde je hrníčky, talíř a tady to vypadá na nějaký hrnec. Je tady trošku předepsaná věta, to je, no a kdo to je? Tak jaké máme možnosti? Může to být táta, máma, ota nebo tom. No a protože tady jsou ty hrníčky a talířky a ty jsou tady, takže tady nám pomůže věta táta mi je hrníček a talíř, takže to je táta. To je táta. T a nesmí moc roztahovat, teď se mě to tam vejde. T a a tady je tečka na konci věty. No, kdo je tohleto? Tátu už to je někdo jiný než táta, takže táta to není. Máma to asi také nebude. Tady je ota, ota je malý. No, ten kluk moc malý nevypadá. A tenhle tom se mi je sám, ano. Umí si mít ruce i pusu, ano. Ten si mi ruce tak, že ota to není, je to tom. Takže doplníme větu. To mezera je tom To. O. M. to je tom máte to také tak já si to zkontroluju to je táta to je tom výborně Mohli bychom už končit, ale já si vás ještě prověřím, jak si pamatujete informace z článku. Přečtěte. A potom palce nahoru nebo dolů. Tak, jak to je? Ano, tom se mi je sám. Jdeme dál. Hmm. <laughs> Žádné mapy tam nikdo nemije, takže palec dolů. Je pravda tohleto? Čekám na palce. Ano, máma mije otu, to je pravda. Pozor, dočtěte to. Palec dolů. Ota je malý. To je kluk, ne malá. Pořádně, pozorně to čtěte. Palce. Dolů. Táta mi je hrníček a talíř. Žádná teta. Tohle je Otomovi. A je to pravda? Ano. Agátka nás chválí, a teď ještě úkoly od kolegy. Toho zase pozorně poslouchejte. Ota je malý. Vidím palce nahoru. Ano, Ota je malý. Táta mi je Toma. Ještě jednou. Táta mi je Toma i hned palce dolů. Toma mi je máma, ne táta. Máma mi je hrnek a mísu. Zase máte palec dolů, oni si to tady v tom vyměnili. Tohle to zase dělá táta. Mhm. Táta mi je hrnek a talíř. Tak, konečně, takhle je to správně. A tentokrát závěrečná gratulace od Agáty. Dlouhé cvičení, ale myslím, že jsme to procvičili, jak se patří.